Dobrý den. Vítejte na online výstavce mateřských a základních škol v našem ORP území. Výstavku inicioval projekt MAP 2, který je zaměřen na podporu vzdělávání a školy si ji připravily jako prezentaci své práce, nabízených zajímavostí, projektů a svých přístupů ke vzdělávání. Jejím cílem je usnadnit především vám, rodičům, důležité rozhodování při výběru školy pro vaše dítě. Doba zápisů se blíží. Podobným způsobem se naše školy prezentují v prostorách Městského úřadu v Hořicích v tomto jarním období již několik let. Letos se podařilo výstavku zahájit, hned v následujících dnech se však po vyhlášení nouzového stavu stala pro veřejnost takřka nedostupnou. Přijměte tedy pozvání k této netradiční formě prezentace a posuďte sami. Na našem území pracují školy zajímavé, s originálními přístupy a zájmem o každé dítě a žáka, se skvělými kreativními pedagogy. Přejeme vám příjemné rozhodování a dobrou volbu. Zároveň i pevné zdraví, trpělivost a optimismus v této nezvyklé době.